pomoc válečným uprchlíkům z Ukrajiny. Zastupitelé schválili letošní granty a příspěvky. Před 17 lety naše zpravodajství poprvé na internetu. Tomík na cestách se chystá na cestu do Afriky. Dobrý den, i tento týden vás vítám u zpráv z našeho města. Hned v úvodu se podíváme na to, jakým způsobem hranice pomáhají válečným uprchlíkům z Ukrajiny. Do našeho města v této chvíli proudí desítky lidí z Ukrajiny. Ty informace, které přicházejí, jsou především od hasičských záchranných sborů, od organizátorů na hranicích a také různá města žádají o kooperaci a spolupráci. My jsme na to velmi dobře nejenom zareagovali, ale také jsme tyto věci velmi dobře zorganizovali v prvních dnech. A tak máme na městském úřadě pracovní komisi krizového štábu, která se zabývá všemi těmito požadavky. V této chvíli je to u nás organizováno tak, že štáb pracovníků přijme žádost o pomoc. My buď vypravíme dopravní prostředek, anebo jsou tito lidé dovezeni. My je v této chvíli ubytováváme v krizovém záchytném středisku lázeňského domu Slovanka, kde máme k dispozici zhruba 60 míst. Tyto lidé jsou vesměs unavení, jsou samozřejmě vybaveni nějakým materiálem, taškami, oblečením, to, co potřebují k životu na cestách. A bohužel tedy vedle nich sem přichází také desítky dětí. My musíme navázat na státem stanovený systém, ten zajistil to, že na krajských úřadech zbudoval záchytná centra, takzvaná KACPU, nebo byly krizová centra pro pomoc uprchlíkům. A je to především z důvodu toho, že tito lidé potřebují pro další pobyt vyřídit pro svou činnost a pro svou možnou pracovní náplň zde v České republice potřebují logicky pracovní povolení a také registrace, aby byli přihlášeni do systému zdravotního sociálního pojištění. Já osobně se domnívám, že tyto dvě věci se střetly a v této chvíli tedy považuji systém za poměrně funkční. Jediná otázka je, jak dlouho tento konflikt na Ukrajině bude trvat, protože pak budeme muset počítat s tím, že tito lidé tady také můžou být rok nebo dva. To uvidíme a myslím si, že jsme připraveni to řešit. Dalším problémem, který tady je v této chvíli školství, řešíme tento problém, protože pokud si uvědomíme, že každá maminka přiveze sebou 2 až 3 děti, tak na 20-30 lidí, které tady můžeme zaměstnat v našich firmách, se budeme starat zhruba o 60-80 dětí. Odbor školství na této záležitosti pracuje a věřím, že si s tím také poradíme. To, co slyšíme s lidmi, je starost o tom, kdyby se válečný konflikt rozšířil. Já chci předeslat, že tomu tak v této chvíli zatím není. Nicméně odborné a odpovědné struktury nebo orgány se tímto logicky musí zabývat. To znamená, řešíme náhradní zásobování vodou, řešíme materiálově pokrytí věcí, které budou nezbytné k životu a také logicky celý systém ochrany obyvatelstva, do čehož tedy padají kryty, sklepy a všechny ostatní záležitosti. Česká republika zhruba před 15-20 lety tento systém z mého pohledu podcenila a nepracovalo se na něm a v této chvíli tedy i ministerstvo vnitra a odpovědné orgány se vracejí k těmto tématům a já věřím, že během krátké doby budeme připraveni i odpovědět na tyto záležitosti. Takže na závěr mi dovolte poděkovat všem organizacím, firmám, soukromým osobám, školám, například Střední zdravotnické škole Hranice, logicky Charitě Hranice. Ti všichni se podílejí na pomoci, zajišťují nejenom materiálový sběr pro pomoc uprchlíkům, ale také skutečně tito lidé všichni, pokud je město nebo já požádáme, tak pracují a za to jim opravdu děkuji. Zastupitelé schválili letošní granty a příspěvky. Město podpoří kulturní a sportovní akce, stejně tak jako celoroční činnost organizací a klubů.
V letošním roce město opět rozděluje dotace na sportovní, kulturní činnost a na další oblasti. Jsou to jednak granty, které jsou na konkrétní akce. Ty v loňském roce byly zrušené kvůli koronavirové situaci a pak jsou to příspěvky na činnost. V podstatě většina už byla rozdělena, zbývají ještě rozdělit sportovní granty. Letos, protože došlo k výraznému nárůstu cen energií, byly zvýšeny příspěvky na činnost těch sportovních oddílů a na další oblasti, například na kulturu, a tyto příspěvky v celkovém rozsahu byly zvýšeny téměř o 1 000 000 korun. Na příspěvky na činnost tak město letos uvolní téměř 7,5 milionu korun. Na granty, včetně těch investičních, poputuje více než 3,5 milionu. Upozorňujeme všechny, kteří podali nominace do ankety Sportovec roku a stále nedodali fotografie nominovaných sportovců nebo klubů, aby je dodali nejpozději do 20. března. Fotografie posílejte na mail sportovec2022@seznam.cz. Pokud nebudou fotografie zaslány, hrozí, že nominace nebude uznána. Fotografie nominovaných jsou totiž jednou z podmínek ankety. Naše zpravodajství si můžete vedle televizních přijímačů pustit také na internetu. Dnes už na tom není nic výjimečného. Před 17 lety se však jednalo o takovou malou technologickou revoluci. Máme pro vás dobrou zprávu. Naše zpravodajství už můžete sledovat i na internetu. Najdete ho na stránkách města. Hranice jsou zřejmě prvním českým městem, které má na svém webu místní vysílání. Naše reportáže jsou teď k mání prakticky kdekoliv, a nejen ty aktuální. Archiv našich zpravodajských bloků začíná loňským prosincem. Lidé se však nemusí jen dívat. Prostřednictvím internetu nám mohou posílat své náměty a připomínky. Pevně věříme, že s novou variantou vysílání se okruh našich diváků ještě více rozšíří. Tak to naše zpravodajství v roce 2005 revoluční novinku oznamovalo. Zatímco v počátcích jste si museli zprávy stahovat přímo do svého počítače, v dnešní době je vše uživatelsky daleko jednodušší. Dnes je to přesně 17 let, kdy jsme 3. března 2005 začali jako první v republice dávat naše městské televizní vysílání na web města. Ze začátku to bylo přímo na webu města, později jsme přešli na kanál YouTube, který má širší dosah a je možné naše zpravodajství sledovat prakticky po celém světě. Ukazuje se to i na tom, že opravdu máme ohlasy i ze zahraničí na naše vysílání. Dá se říct, že ta sledovanost neustále roste, momentálně už máme přes téměř 1300 stálých diváků, kteří ten kanál sledují. A na tom kanále YouTube již máme přes 700 tisíc shlédnutí těch zpravodajských příspěvků. A není to jenom pravidelné zpravodajství, jsou to i zvláštní příspěvky, které se vysílají v potřebě, době, kdy je to potřeba, například při povodních nebo při koronavirové krizi nebo při tom, když se uděje nějaká speciální nebo zvláštní událost. Televizní vysílání jako takové považujeme za jeden z nejdůležitějších informačních kanálů, protože obrazem se dá říct mnohem víc a zaujme to i diváky, kteří normálně se nedostanou třeba ke čteným zprávám nebo nesledují web města. Proto to považujeme za velmi důležité a je to jeden z podstatných pilířů naší informační politiky. Na 8. březen připadá Mezinárodní den žen. Tučně zakroužkováno mají toto datum každoročně v hranických kasárnách. Na Mezinárodní den žen pamatují vojáci každoročně. V 71. mechanizovaném praporu momentálně působí 41 žen. V praporu tak mají přibližně 8% zastoupení. Chci vás tady všichni přivítat. Určitě víte, proč jste tady. Já jsem si dneska dočetl o tom, že je to v podstatě svátek, který někdo uznává, někdo neuznává. Každopádně je to dobrá příležitost pro to poděkovat vám za tu práci, kterou tady děláte. Zatímco dopoledne popřálo vedení praporu k jejich dní současným příslušnicím útvaru, odpoledne přijali pozvání bývalé příslušnice. Dámy a páni, dovolte mi zahájit toto setkání při příležitosti Mezinárodního dne žen, které už tradičně podle možnosti jsme organizovali každoročně, což já v rady a prezvání nevím, co nám to nepodarilo. Thank you.
I tentokrát vás můžeme pozvat na dvě nové výstavy. Do krajiny pod Pálavou vás na své výstavě na Staré radnici zavede Antonín Vojtek. Malíř a grafik z Břeclavi bývá nazýván malířem Jižní Moravy. Vedle Pálavy jsou jeho tématem také lužní lesy, říční zátoky Dyje nebo lednické rybníky. Výstava na Staré radnici potrvá do 24. dubna. Na počátku byla barva. Takový nese název nová výstava Ivana Titora ve výstavní síni Synagoga. Ostravský umělec se ve své tvorbě soustřeďuje především na autoportrét a abstraktní architektonické a tvarové kompozice. V hranické synagoze můžete Titorovu tvorbu obdivovat od 17. března do 1. května. Ačkoliv jaro začíná až na konci tohoto týdne, žáci základní umělecké školy v Hranicích odehráli svůj jarní koncert už minulý týden. Tomík na cestách by měl už za pár týdnů vyrazit na další dobrodružnou cestu. Tuktukem se tentokrát bude prohánět po Africe. Tak na začátku dubna tohoto roku vyrážím na další cestu, tentokrát do Afriky, kde si přesněji v Jihoafrické republice pořídím další tuktuk značky Bajaj, tedy africký tuktuk, a budu se snažit opět s ním dojet domů do Hranic. Já přiletím tady do Kapského města a jdu domů takhle přes tyhle ty řeky, kopečky, tady takhle, tady je válka, tudma, takhle lodí do Itálie, Turín, tak a hranice na Moravě. Tak. No a z téhleté cesty by měl vzniknout i film, a proto si sebou beru prvně kameramana, který to celé natočí. A film můžete už teďka podpořit tím, že si vlastně předkoupíte knížku z cesty Pohled z Afriky vám pošlu, anebo vaše jméno napíšu na ten africký tuktuk. To, jak podpořit, se dočtete na stránkách tomiknacestach.cz a já se budu těšit, až se uvidíme společně s tuktukem a s váma. Mějte se. A to byla poslední dnešní reportáž. Ty další vám nabídneme opět příští týden.